CATIA Engineering Excellence je časově omezená nabídka, která zahrnuje množinu výkonných konstrukčních nástrojů. Obsahuje rozšířenou sadu užitečných aplikací pro podporu návrhu složitých mechanických sestav. Tato nabídka je příležitostí k získání rozšířené sady specializovaných aplikací, které by jinak zakoupené jednotlivě byly násobně dražší. S funkcionalitou Compare for Review snadno porovnáte a opravíte geometrii objektů. Tato funkce je dostupná v modulu Healing Assistant. Můžete zde také zkontrolovat, zda byl modifikován nový release dílu. Modifikace si prohlédnout, validovat a nebo je odmítnout. Barevné kódování a rozdíly v průhlednosti zlepšují viditelnost rozdílů mezi modely. Je možné také vystavit dokument, který sumarizuje všechny historické modifikace modelu. Tento report obsahuje snapshoty modifikací a komentáře k nim. Nástroje pro práci s plechovými dílci obsahují jak materiálové, tak procesní operace. Pro práci v oblasti sheet metal. Na obrázku vidíme řídící jednotku obráběcího stroje, kde jsou komponenty zasazeny do ohýbaného plechového dílu. Know-how těchto nástrojů umožňuje rychlý a přesný rozvin komplexního ohýbaného návrhu. Funkční modelování umožní vzít v úvahu výrobní a materiálová omezení produktu a urychlit tak návrh sestavy. Automatizuje vkládání výstuh do dílů krytování a pomáhá optimalizovat jejich tvar pro danou výrobní technologii. Šablona Knowledge Base pomáhá i s umístěním kapes pro uchycení vrutů rozebíratelných částí šasí. Funkční modelování umožňuje konstruktérovi dosáhnout optimálního kompromisu mezi funkčními požadavky na výrobek a technologickým omezením návrhu. Další zajímavá aplikace funkčního modelování je možnost elegantně vytvářet složité matice větracích či průzorových otvorů do tvarově komplexních částí krytování. Koncept All-in-One zjednoduší následný návrh a výrobu formy. Nástroje FTA 3D Master jsou určené k úzkému provázání informací mezi 3D modelem a 2D výkresem. Prostředí pro 2D výkresy je přímo integrováno do prostředí 3D spolu se známými nástroji pro 2D návrh. Tím dochází ke kompaktnímu provázání potřebných informací na výkresech a ty jsou dále automaticky aktualizovány při změně modelu. V jednom prostředí tak mohou spolu s 3D konstruktéry plnohodnotně spolupracovat i ti, kdo upřednostňují práci v ploše. Kvalitu samotné výroby je možné zvýšit snížením interpretačních chyb tolerancí a rozměrů. Toho s Engineering Excellence dosahujeme umístěním anotací přímo do 3D modelu. CATIA Tolerancing and Annotation zajišťuje jednoduché řízení tolerancí, anotací a specifikací dílů a sestav ve 3D. Přístup 3D Master snižuje potřebu samotných 2D výkresů, které jsou od okamžiku vytištění zdrojem neaktuálních informací. Udržováním databáze znalostí formou funkčních komponent je dalším způsobem ke zvyšování produktivity práce. Tímto přístupem si zajistíte opakované využívání best practice ve vaší společnosti. Vytvořte si rodinu komponent a akcelerujte tím návrh. Například zde, podívejte se na tuto ojnici. S využitím funkčního katalogu a návrhových pravidel dojde automaticky podle délky ojnice k výběru vhodného profilu hned při vložení ojnice do návrhu. Vidíme, že pro druhou ojnici byl z katalogu vybrán automaticky kruhový profil spojovací tyče, a to díky specifickému pravidlu v katalogu Knowledge Base. Návrh forem lze z Engineering Excellence urychlit použitím chytrých komponent, jejichž databáze je součástí modulu Tooling Creation. S použitím negativního objemu chytrých komponent je možné urychlit operace vrtání. V jednom kroku vložíte několik komponent na předem definované pozice. CATIA Engineering Excellence obsahuje nástroje pro vytváření, ověření a změnu jakéhokoliv povrchu. Díky CATIA Develop Shapes je možné rozvinout jakkoliv složitý tvar. A jak navrhovat vysoce estetické tvary?
Velkou svobodu v tomto směru přináší Katia Freestyle Shaper pro intuitivní a dynamický návrh složitých estetických tvarů. Designér dosahuje svobody návrhu manuálním posouváním klíčových uzlů zakřivení. Mezi dva elementy lze vložit podmínku napojení, která bude respektována při globálních změnách celého návrhu. Ale jak podpořit návrh formy takto vzniklého složitého tvaru? Katia Generative Shape Optimizer je mocný nástroj pro lokální i globální změny tvaru povrchu. V tomto případě jsme vytvořili deformaci na základě definice počátečního a konečného stavu. Tyto stavy jsou definovány sítí křivek. Každá křivka počátečního stavu má i svou dvojnici stavu konečného. Ještě se pojďme podívat na to, co umí Katia Realistic Shape Optimizer. Umožňuje deformovat model směrem k určenému cíli. Takový cíl může být například vypočítán metodou konečných prvků. Toto je příklad na listu vrtule. Ten je možné tvarově předkompenzovat tak, aby měl v provozních podmínkách jmenovitý tvar. Porovnáním obou tvarů vidíme, že kvalita povrchu původního modelu je zachována i po modifikaci. Jak ověřit vývojovou verzi produktu a urychlit návrh? Když vezmete rozsáhlou sestavu a budete ji simulovat v rámci jejího kontextu, získáte představu o pohybu celku během několika kliknutí. Katia Kinematics obsahuje sadu nástrojů, umožňující simulaci pohybu sestavy ve stejném prostředí, ve kterém probíhá návrh. Tento přístup zajistí možnost dělat více rozhodnutí ve vývojové fázi, tedy dříve, než je nutné investovat drahé výrobní zdroje. Spolupracujte nad vašimi daty s kolegy, s dodavateli i se zákazníky pomocí komunikační platformy 3D Experience. Ta je k tomu účelu vyvinuta. Poskytuje moderní, elegantní a výkonné nástroje, přístupné z webového klienta, včetně možnosti náhledu 3D dat bez nutnosti konstruktorské licence. Dále obsahuje nástroje pro správu dat, projektové a změnové řízení. Marketplace je prostředí platformy, které sdružuje kvalifikované poskytovatele průmyslových služeb, jako je například 3D tisk nebo obrábění. Nastavení vlastních nástěnek, takzvaných dashboardů, zjednodušuje spolupráci a řízení návrhu, jak pro uživatele, tak pro management. Toto platí nezávisle na průmyslovém odvětví. Systém integrace Power BI umožňuje uživatelům Katia V5 využívat výhody platformy 3D Experience, bez nutnosti migrovat data a přerušovat stávající procesy. Nové díly tak mohou průběžně v sestavě nahrazovat stávající díly z Katia V5 a přitom jsou všechna data zabezpečená a řízená. Engineering Excellence je tedy sada nástrojů, která umožňuje vytvářet návrh správně na první pokus, mít přístup ke kompletním informacím o výrobku ve 3D, znovu využít existující know-how, rozšířit design o složitější plochy, ověřit si návrh před výrobou prototypu a komunikovat 3D data efektivně.